Taky vás vždycky zajímalo, jak funguje lanovka, co dělají vlekaři mimo sezónu a hlavně co když se to zasekne. Tohle a mnohem více vám dneska ukážu. Čau, já jsem Vojtěch, vítám vás ze areálu Bílá a dneska se podíváme na zoubek téhle modré krásce. Tak dejte like, odběr, koukněte na Instagram a jdeme na to. No a co je vůbec zač? Jedná se o 6sedačkovou odpojitelnou lanovku postavenou v roce 2023 rakouskou firmou Doppelmayr. Je zde 11 podpěr, 41 sedaček a má 806 metrů. No a na začátek hned to nejzajímavější. Každá sedačka drží na laně pomocí takzvaného spínacího aparátu, který se při vjezdu do stanice takhle stlačí a pustí se lana. Pak přichází na řadu pneumatikový dopravník, který sedačku zpomalí na správnou rychlost a posouvá ji stanicí. V tuhle chvíli můžete pohodlně nastoupit nebo vystoupit. Když všichni sedí, tak sedačka zase zrychlí, páka se zvedne a připne se k lanu. Jedeme nahoru. Tak jsme v horní stanici, odkud je mimochodem nádherný výhled a slyšíte to ticho, lanovka jede a stejně je tu klid. No to je tím, že tady není žádný motor. Jednotlivé pneumatiky jsou propojeny řemeny a zároveň jsou zpřevodovány tak, aby se točily vždy pomaleji než ta předchozí, teda ve zpomalovací části. Ve zrychlovací je to samozřejmě naopak. A taky to dělá ten klasický zvuk. To ale nevysvětluje, jak se pohání dopravníky v horní stanici. Zpátky dole. Tohle je hlavní motor. Má výkon 314 kW a pohání lano. Dopravníky pak berou energii právě z lana. Tyhle kladky se díky němu točí a pohání i celý pneumatikový systém. A ano, horní stanici pohání motor vzdálený 806 metrů. A to je ten důvod, proč je tady takové ticho. Jednoduché, ale geniální. Pozor, hlášení. Vypadá to, že se vám tohle video líbí. Tak nezapomeňte dát like a odběr a do komentářů mi napište, co by vás ještě o lanovce zajímalo. Třeba to ukážu v dalším videu. Díky. Tím, že celou lanovku pohání jenom jeden motor, jsem vám tak trochu kecal. Ono totiž tím, že se sedačky z lana odpojují, tak by se měnily mezery mezi nimi. Proto je tady ještě takzvaná regulace rozestupu. To je prostě tenhle motor, který dokáže část pneumatik zrychlit nebo zpomalit a tím měnit rozestupy. A to dělá s extrémní přesností, protože rozdíl pár centimetrů tady ve stanici udělá na laně i několik metrů. Celý tento kolotoč se pak řídí automaticky počítačem. Na téhle lanovce je mezi sedačkami vzdálenost 45 metrů. Využijeme toho, že tu teď nejsou žádní lidi a vysvětlíme si, jak funguje bublina. Ta se, když na sedačce nikdo nejede, zavře a na ní třeba neprší. Ale jak to pozná? Tohle je světelná brána. Pokud na sedačce jede lyžař, protne paprsek, sklopí se tahle šína a sedačka zůstává otevřená. Pokud paprsek nic nepřeruší, šína se zvedne a bublinu zavře. V horní stanici se pak bublina sama zvedne, takže se s ní lyžař nemusí přetahovat. Pozor, takhle to ale není na všech lanovkách. Na některých starších si bublinu musíte zvednout sami. Na těchto moderních je to ale automaticky. A taky pokud ji zavře automat, tak je bublina zamčená a otevře se až při vjezdu do stanice. To je proto, aby ji třeba nemohl zvednout vítr. Jak funguje třeba vyhřívání sedaček? Když je méně než 10 stupňů, tak vlekaři můžou zapnout vyhřívání. Každá sedačka má tyhle sběrače a ve spodní stanici jsou tyhle kolejnice. Jedoucí sedačka pak bere elektriku právě z těchto kolejnic. No a díky tomu je vám na lanovce teplo. Lanovka se pokazí nebo vypadne proud? Co teď? I s tímhle se počítá a proto vás pomocí přednahraných hlášení obsluha informuje, co bude dál. Pozor, hlášení. Byl aktivován požární alarm. Prosím, již nenastupujte a opusťte nástupiště a staniční budovu.
Při výpadku proudu nastartují nouzový pohon v podobě tohohle dieselového motoru a dopraví cestující bezpečně do stanic. Pokud se ale stane nějaká vážná závada, tak přichází na řadu vyškolení záchranáři, kteří vás na lanech dostanou dolů. Samozřejmě se tyto závady stávají jen absolutně ojediněle. Je tady totiž spousta čidel a bezpečnostních systémů. A taky mimo sezónu dělají vlekaři různé kontroly a servis všech částí, třeba kontrolu spínacích aparátů. A právě proto jsou lanovky tolik bezpečné. Pozor hlášení. Upozorňujeme, že dnešní provoz lanové dráhy s cestujícími brzy skončí. Přejeme vám příjemnou jízdu. No ale dneska už je zavřeno. Hold, už se nesvezu. Vlekaři už jedou domů, ale já mám ještě jednu otázku. Kam zmizely sedačky? No, na to se podíváme zase někdy jindy. A já děkuji skiareálu Bílá, že jsem vám tady mohl ukázat, jak jejich lanovka funguje. Dejte like, odběr a zase někdy. Čau.